Ahoj, vítám vás u dnešního videa, kde si zhodnotíme moje první placené balíčky. Asi jak všichni víte, tak to nedopadlo úplně nejlíp. Při sázce 1000 korun na tiket jsem dohromady na obou turnajích minus 1220 korun, což není úplný propadák, ale je to špatný výsledek. Doufám, že budete ve mě stále věřit, protože teď se mi nedařilo, ale free tipy se velmi povedly. Měl jsem na nich krásnou bilanci 14 ku 5 a yield přes 35%. Celkový zisk, když odečteme ztrátu z aktuálních balíčků, byl 5500 korun. Prostě je to tak, že se střídá dobré období se špatným. Tím se nechci nějak obhajovat, jen jsem to chtěl říct. A zkrátka jsem ty první placené balíčky zkazil. Teď něco k tomu, jak se mi v průběhu dařilo nebo naopak nedařilo. Průběh obou balíčků byl úplně odlišný. U Aucklandu vyšlo prvních 6 ze 7 typů a zisk se vyšplhal skoro k 6000. U balíčku Adelaide se nepovedl rozjezd a byla ztráta 3000. Tak to balíček pokračoval až do konce a ztráta se neměnila. U Aucklandu, který měl raketový start, se přestalo dařit a nevyšlo 5 ze 6 typů a celková bilance byla tedy 7 ku 6. Balíčky se tedy nepovedly, ale doufám, že to, co jsem ukázal před balíčky, vás přesvědčilo natolik, že ve mě budete nadále věřit, a pokud ne, tak vás přesvědčí výsledek Australian Open, kde se mi bude určitě dařit. Tyto ztraté balíčky jsou pro mě motivací a věnuje Australian Open strašně moc času a připravuju se, jak jen to jde. Doufám tedy, že nade mnou nezlomíte hůl a budete se mnou nadále pokračovat. Tohle bylo k dnešnímu videu vše a těším se na vás u dalšího videa. Ahoj!